Geralte! Geralte! Musím jít. Promluvíme si později. Chtěl ses mě na něco zeptat? Zbohem. Jdu si hrát. Bojuješ nebo očumuješ? S tebou nebojujem, podvodníku! Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Jen do mě, stačinko. Bojuješ jak ženská. Bojuješ nebo očumuješ? Chceš na... Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Jen do mě začít. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Ne, druhou nakládačku už nepotřebuji. Unité zatracené nákaze nás nechtějí pustit do viziny. Ta kurevská čarodějnice po mě kouká. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze.
Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Zmaluju ty ciferník. Jen do mě slyšet. Svědí mě pěst. Vyhrál jsi, Přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Ne, druhou nakládačku už nepotřebuji. Co si dáš? Teď nic, díky. Ale mohla bys mi chvíli dělat společnost. Ani náhodou. Jsem v práci a jsem slušná holka. V tom případě si prosím pivo. Tady máš, krasavče. Můžu ti nějak pomoci? Rád bych si objednal. Hned se vrátím. Můžu ti nějak pomoci? Máš volný pokoj. Potřebuju si odpočinout. Mám za 5 orénů. Ne, díky. Můžu ti nějak pomoci? Dávej na sebe pozor. Co chceš? Thank you.
Nikdo se mu nechce smířit. Něco nového? Zbohem. Geralte! Není možná, přechrastal mě starý Geralt. Lehké to nebylo. Cholera, a to jsem na tenhle šutr kedysi přísahal, že mě žádný člověk nikdy nepřechlastce. Diamant, to nemůžu přijmout a nejsem člověk. Ber ho, kurva, to je věc cti. Není možná, přechrastal mě starý Geralt. Když se otevřou vizimské brány, do města se nesmí kvůli nákaze. Jak dlouho budu muset čekat? Otevřou, až epidemie skončí. Možná za týden, možná za měsíc. Sakra! I když kam bych spěchal? Ne, to je neodpustitelné.